Takže, dámy a pánové, zdravím vás všechny na dnešním pondělním Transmog soutěži. A dneska tedy pojedeme u Aliance, jakož minulý týden si spousta líků stěžovala, že u nich žádný soutěže nejsou a že mají větší styl, než Horda. Takže si to dneska jdeme potvrdit. Dnešní Transmog kompetice opět se hraje tedy o 50 000 goldů pro prvního, který bude tedy absolutně nejlepší Transmog. Hodnotit to tady budu já sám, protože samozřejmě, proč ne? Jsem druid, dneska jsem 100% druid potvrzený. A jdeme tedy asi pomalu na to. Podíváme se, kdo má tady dneska na Alianci nejlepší Transmog z těchto 17 lidí, kdo tady dneska jsou. A gnomů a dwarfů a mnoho dalších rastrý momentálně jsou na Alianci. Takže, poprosím tedy momentálně roll. Roll u všech, aby se vědělo, u koho začneme. Jo, ještě tady řeknu znovu, že budeme dneska opět bez mountů, což znamená čistě hodnotím jenom Transmog a nic jiného. Tak, teď se podíváme, kdo rolu nejvíc. Kdo na tady rolu nejvíc? Vidím tam Lesí 88. Nejvíc, pokud nejsem úplná pepega. Takže jdeme na to. Ne, tam tady za Lesí, dobře. Začínáme tady od Lesí, což je tady Night Elf Druid. Tak, podívám se tady na to. Predátor Lesí. Je to druid se svým Baby Elderhornem. Koukám, že má velmi zajímavý transmog bez pláště. Kdy v minulý týdně na Hordě se dělo to, že opravdu plášť většinou neseděl. Připadá mi to trošku jako full set. Ale mrknul se, toto je zač. Ale nevypadá to jako, že by to byl full set. Nevypadá to, že by to byl full set. Jsou to různé věci. Aspoň co to tady tak vypadá. Protože to k sobě sedí až strašně moc dobře. Hlavně ten pásek k tomu. Pásek, řekněme, s těmi báglíky a tak podobně. Mounty momentálně nehodnotíme. Tohle to rozhodně není full set, ale to je, jako vidím tam právě nějaký věci z Legionu, některé věci z BFAčka, do toho ještě strašně dobrou sedící zbraň, tedy polarmu, i když momentálně to spíš vypadá tedy jako Hunter, který má akorát leather set, ale musím říct, že to je opravdu skvěle sedící transmog. Skvělý sedící transmog. Jak říkám, ten plášť by tady upřímně tomu jenom uškodil. A i páska k tomu sedí. Takový pravý predátor, jak se říká. Podle mě strašně dobrý balancnutý transmog tohleto. Úplně výborný, tady sedí absolutně všechno. Jak boty, tak i kalhoty, taky ten pásek, úplně všechno. Zkrátka to vypadá opravdu, že ano, jak už jsem koukal, vypadá to opravdu, že jsou to většinou jakoby poskládaný sety na random dohromady. Něco jako mám já na Warlockovi, kde mám posledně taky poskládaný dva jakoby třeba kusy setů z dalšího a tak podobně. Tohle to je výborně vypadající transmog. Opravdu to není full set a vypadá to strašně dobře. Protože tam máš opravdu věci z Legionu a VFAčka. Tak jo, jdeme tedy dál. Jde k Jordy, Grandmaster. Předpokládám, že je to Monk. Z gily noční hlídka. Máme tady tedy Monka. K tomu teda máme i Peta, i když jak říkám, Pety k tomu nehodnotím. Windwalker Monk. Koukám, že má tady jenom jednu zbraň? Nebo druhá nejde vidět zkrátka? Ne, to jsou handwrapy, jasný, chápu. To má jakoby handwrap, jo, že to má nějaký neviditelný handwrap, nebo který nevidím, vůbec nevím proč. A řekněme, že tohle to vypadá strašně dobře, teď si nejsem jistý, ale má tady tedy jedna, co tady koukám, jedna, dva, tři věci z full setu, to je vlastně takový ten základ tedy pro ten transport jako takovej. Koukám, že já k tomu tedy brýle onyxový, což je úplně, no možná bych volil trošku jiný brýle. Ty brýle jako takový, jakože jo, seděj k tomu, ale možná takový ty světlejší by k tomu seděli o dost víc. Má tomu tedy setový, jak už jsem říkal, kalhoty, šoldry a rukavice.
Bohužel se mi zdá, že ta česta k tomu taková jako nějak moc nesedí, vypadá tak nějak úplně jinak, i když tam to spíš vypadá, že má, jo, to je Tortolan Seekers ten, ta Bard. Úplně mi k tomu nesedí. Úplně mi k tomu nesedí ten Tabard. A ještě ta tunika vlastně dělá akorát ty věci na horních rukách. Jo, vypadá to úplně... No, ten tunik prostě k tomu nesedí, ani ten Tabard ve finále k tomu moc nesedí, bohužel. Sword jako takovej bych volil možná nějaký víc Pandárie na tohle, i když pravda, že ono by potom bylo všechno moc Pandárie takový, ale... Tenhle ten je takovej moc obyčejný meč, bych řekl. Moc obyčejný meč na pro ten set, jako takovej. A jinak samozřejmě tím, že je to Mong, tak máte ty pásky. Jako, škoda toho Tabardu. Škoda toho Tabardu, že si spíš nenašel nějaký víc sedící Tabard nebo nějaký víc sedící tunik k tomu, tedy nějakou čestu. A možná i ty jiný brejle. A zbraň taky tu moc nesedí. Jinak tam to spíš teď momentálně většinu věcí tvoří ten full set, jako tak, no, ty setový věci, které ve finále nemůžou tvořit celý transmog, že jo. Tak jo, jdeme tady dál. Má tady Bixtyho. Bixty, to je Varior. Varior, který tam má fialový věci z tomu Sargeras. Má tam fialovou helmu z Outlandu. Což znamená spíš jakoby takový Varior, rádoby paladin. Kámo, proč prostě nesvičneš klasu? Reálně můžeš svičnout klasu a být lepší než Varior. Prostě... Nelíbí se mi k tomu moc ten pásek. Ten Tabard je takovej až moc jiný odstín tý fialový jako takový. Jako, sedí to k sobě tím, že je to všechno fialový, ale něco mi na tom strašně nesedí. Jo, boty, kaloty jsou tak nějak úplně mimo, bohužel. Co se týče zbraní a pláště, zase... Ten plášť jako takový k tomu absolutně nesedí. Sorry, ale ten plášť prostě bych spíš viděl nějaký víc fialový, ten je takový prostě stony modrý a to je špatný, to je špatný. Plášť vždycky zase, vždycky si dávejte pozor na ten plášť tady, opravdu ten plášť jako takovej k tomu nikdy moc nemusí sedět. Je pravda, že ty boty jsou úplně mimo, no, to je true. A ty kaloty... Nějak mi to k sobě prostě nesedí. Nedokážu říct proč, ale nesedí mi to k sobě. Tak, dáme tady dál, tady máme osmi vocase. Osmi vocas, tady máme šamana, který je tak nějak úplně random. Ne, sorry, tohle je úplně random. Tohle tady máš spoustu věcí tady z novýho Mavka, nebo tady z té korty jako takový, spoustu kosmetiku. Ale tohle je úplně random, vůbec to k sobě nesedí. Zbraň jako taková i s enchantem, který k sobě tak nějak vůbec absolutně nesedí. Štít se ještě podíváme, štít taky z Mavka, kámo, ty jsi teď vylezl z Kortie, ne úplně. Ty jsi teď vylezl prostě z Kortie. Možná. Takhle to dopadne, dámy a pánové, když prostě vylezete z Kortie, jste z toho úplně už nějaký, řekněme, trošku načatí a vytvoříte ten transmog, to se nedá říct jinak. Takže sorry, to je prostě Máme tady Andrejka. To máme druida. Máme tady tedy ramena a pásek ze stejného setu. Nejsem teď ještě úplně jistý, jestli ty boty jsou také stejného setu nebo ne. Podívám se na to. To se tady má tady nějaký Phyllis Kobadanty k tomu. Česta jako taková je tedy úplně random. Ale má tam tedy vlastně ramena a... Ramena a pásek, to je myslím Blackrock Foundry, nebo je to prostě Varlords of Draenor rozhodně. Je to rozhodně Varlords of Draenor. Nesedí mi k tomu absolutně ten Void. Ten Void Enchant, sorry, ale ten je absolutně strašný a příšerný k tomu. Ten k tomu fakt absolutně vůbec nesedí. Bohužel. Ale jinak barevně to k sobě sedí, jinak jako fajn, samozřejmě bez pásku a... Kámo! To už se nedělá tohle, to máš smůlu, to měl si svoji jedinou příležitost, už to nemůžeš měnit. A fakt bohužel ta zbraň s tím enchantem Voidem k tomu absolutně vůbec nesedí, ale vůbec. Jinak to k sobě by celkem docela i sedělo, ale ta zbraň to bohužel kazí celý ten feel úplně z toho. Na to máme Dead Draga, to je tedy očividný Dead Knight. Očividný Dead Knight, který má u sebe
který má u sebe, tohle je myslím z PvPčka nebo z něčeho takového, rozhodně to není secret, nebo prostě to appearance Muff of, z toho Muffka z Legionu. A koukněme se na něj taky, shoulder skort je momentálně, štít taky skort je, wait a minute, to je, ne, to je cloak vlastně, to je cloak, to není štít, to je cloak. Se vlastně zapomněl, že to je cloak, takže taky, detail, který momentálně vyleze z skort je, absolutně k tomu nesedí ta česta, jakože vůbec. Jiná česta, trošku třeba víc sedící k tomu Muffku jako takovýmu, a dalo by se uvažovat, že je to dobrý transmog, ještě s tím Muffkem jako takovým, s tou sekerou, ale ta česta k tomu absolutně nesedí, kámo. Ta česta prostě je taková kožená, hnědá, všechno ostatní je takový železný, z toho Muffka chladný, ale ta česta vůbec, kámo. Ta česta prostě k tomu vůbec nejde. Absolutně vůbec. Dál tady máme stylistu LV. Stylist LV. Uvidíme, jestli tady opravdu stylista. Zmátlo mě, že je to Blood Elf a potom se si řeklo, že jo, to je vlastně Void Elf. Je to tady Hunter. Hunter má tedy back z Nightfeu, který se víc ale obecně víc hodí k druidovi nebo obecně k leather setům. K tomuhle mi přijde, že tady kombinuješ víc stylů dohromady. Máš tady artifact weapon z Legionu, no myslím, že to je ten z Legionu, že to nebo z TVCčka, jestli nejsem jistý. Jo, je to Toridal, je to rozhodně Toridal. A ten back k tomu absolutně nesedí, sorry, ale ten back k tomu nesedí. Ten back je takovej, že jako prostě když strkáš větve do nějakého železničního přejezdu. Asi takhle mi to tak nějak přijde. Je to takový strašně zvláštní přirovnání, ale prostě když máš železniční přejezd, tak tam nestrkáš větve. Prostě železniční přejezd je beton a železo. Lepší back k tomu není, tomu nevěřím. K tomu by seděl nějaký cloak rozhodně. K tomu by seděl nějaký cloak, ale rozhodně ne tohle. Tak, co tady máme dál? Máme tady Arkdruida Mňavku. Má tady spoustu věcí z jednoho setu, co koukám. Tedy hetku, ramena a handy, nebo tedy rukavice. K tomu naprosto obyčejný, prostě obyčejný tabard, nebo tabard, to vypadá spíš jako česta jako taková, je to tady Culture Android. K tomu i tedy, ze stejného setu to vypadá, že tam má, jo, to je všechno Demony Gladiator, jako to už bych bral spíš jako full set, jo, nevím. Máš tady nakombinovaný prostě dva sety, to tak vypadá, dva sety, jsou to dva sety dohromady, já už to vidím, jsou to dva sety dohromady a to nemůžu brát jako transmog, který nějak jako legitimní transmog. Jsou to dva sety dohromady, jenom. To bych se možná snažil trošku víc, kámo. Sorry, jako, jo, sedí to k sobě, ale jsou to 4 a 4 věci do sebe. Ze dvou setů. Zkusil bych víc, kámo, zkusil bych víc. Na to, jestli z Argendonu, tak bych opravdu zkusil víc. No, tady máme Gerta. Gert. Který dá dohromady spoustu věcí z Argusu. To tak vypadá, nebo ne z Argusu, vypadá to spíš, že je to Argus. Má Crown of the Champion, jasný. No ne z Argusu. No prostě hned potom, jak nedostáte takový ten základní gear. To je mi přijde jako takový klasický základní gear. Hlava, ramena, zadebku, klas, jasný, to vidím. A čistě z mytiku, pozor, takže pán si farmil čestu, no. Kámo. Ta mejska. To chce něco víc světelného nebo stavku. Ale ta mejska. Ta mejs tolik nesedí. Ta mejs nesedí, kámo, to chce jinou mejsku. A možná i jinou knížku, ta knížka, no i když jo, ta knížka dáte nesedí, jak chce to buď jinou mejsku nebo rovnou nějakou stavku. Já bych si k tomu spíš představit nějakou stavku. Ta mejska mi k tomu, mi přijde jako, že je prostě takovej, že to prostě, no, že se bolí na to koukat na tu mejsku. Nevím. Je to divný. Sedí to k těm vousům, to možná, no, jako kdybych to vzal jako takhle. Disco a stafa nejde dohromady. Kámo, disco můžeš tancovat i se stavkou, nebo kolem té stavky. Nevím, no. Je to takový weird.
Nějak mi to prostě k sobě nějak vůbec nejde a nedokážu říct proč. Možná jenom, že je to tou mejskou. Cloak jako takovej. Jo, Cloak výjimečně sedí k těm ramenům a k všem, takže to prostě k tomu jakoby jde, ale... Přebíjí se to, strašně se to Prostě se to nějak přebíjí. Nemá stejnou barevnost, však ta mejska je jasně černá, nebo jasně tmavá oproti tomu celému světlému setu. Tak, máme tady Athenu. Máme tady Voidelfku. Voidelfku Priestku. Ze stejné gily jak můj druhý, takže rozhodně nebjast. Tady vidíme Priesta. Který vypadá actually dobře. Tohle je hodně povedené. Tohle je hrozně povedené. Ještě řekni, že se Shadow Priest, jo, a bylo by to úplně skvělý. Ne, to Holy Priest tedy, ale... tohle to vypadá fakt skvěle. Ta stafa jako taková, sedí k té barvě i té kůže jako takové, no, ty pokožky, té vojdelvky. K tomu ještě jsem snad neviděl dobře vypadající, růžičky do toho. A jinak ano, Midori, chci víno. A... Tyjo, vypadá to fakt skvěle, Tohle to vypadá naprosto skvěle, dámy a pánové. Tady k tomu já si nevím, co bych dodal. Žádný Cloak k tomu. A to vůbec nevadí. Tohle to vypadá naprosto skvěle, tady nemám, co bych k tomu dodal. Očiš sedí jich diamantů na čestě. Koukám na to. A jakoby ta pokoška k tomu sedí, k tomu té stavce, tak všechno to je prostě úplně jako... na tohle se prostě podívám. A mě to uspokojuje, dámy a pánové. Jako uspokojuje se mě na to se dívat. To je úplně skvělý. Já nevím, mě se to líbí. Tohle je prostě úplně úžasný. Tak jo, jdeme tedy dál. Má tady Grandmastera Konka. Je to tady Monk. Z Bratrstva Kočičí Tlapky. Jako Monk to k tomu úplně sedí. Jako na Monka to úplně sedí. Máme tady tedy... To jsou dvě různé zbraně. Ne, jsou to ty stejný. Vypadá to fajn, já se nekoukne, jestli to náhodou není full set, ale to nevypadá už jenom kvůli těm botám. Mně se líbí, že je to Monk a že je to prostě, že jako Monk, jako najedlovka Monk, to má prostě udělaný tak, že... No, že to má prostě jako takhle udělaný, jako že prostě má kolem sebe co nejmí vybavení, aby to co nejmí překáželo. Trošku mi přijde, že k tomu nesedí ta páska přes oči, že by možná trošku k tomu seděla nějaká jiná věc než ta páska přes oči. Ta hetka mi k tomu prostě tak nesedí. Ale jinak možná škoda té hetky. Možná bych buď nevolil žádnou hetku, nebo něco trošku jinačího. Klobučík by to podle mě zkazil. Já chápu ten záměr, že je to prostě taková ta najdelovka, která si jde zaběhat. A zaběhat tak, že roluje jako Monk, ale... Ta hetka, tyjo, to chce jinou. Nedokážu říct jakou, ale hrozně to chce jinou. Ty zbraně ale sedí ten efekt ním, efekt sedí k těm ramenům jako takovým. To je úplně skvělý. Ale hetku to chce prostě jinou. Tak. Dál tady máme Farloda Mjorna. Mjorne, nemáš ty náhodou full setík? Heritage Armor? Tohle to vypadá jako Heritage Armor. Chceš mě teď boostnout, abych na tebe koukal ještě z větší výšky, jo? Ty vole. Ty zbraně! Ta ruku těch zbraní je úplně jiná než celková ta barva. Ale tady to vypadá až moc jako full set, díky tomu Heritage. I když, jo dobře, full set to není, koukám na kahoty. Koukám už na kahoty a koukám, že to full set není. Nicméně celkově to k sobě tak nějak nesedí. Ty zbraně jako takový k sobě tak nějak moc nesedí, mají úplně jinou ruku oproti celému tomu setu. Ta hetka je taky úplně jiná, i když samozřejmě chápu, že si tam chtěl hlavně vyzdvihnout ten plamen jako takovej. Ta česta je taky taková divná. Nevím, je to prostě jako kdyby si jedno téma, ale splácal si moc věcí dohromady. Máš tam úplně Lidl kalhoty, který k tomu úplně nesedí. Chápu, je to šaman, což znamená mail, což znamená ne tolik možností, ale dalo se to pro mě udělat mnohem líp. Nesedí to k sobě, jako, a navíc ty ramena a ty handy úplně přebíjí v podstatě ten zbytek.
až moc to přebíjí ty věci. Jako chápu, je to Dark Iron Dwarf a je to pro ně úplně typický, to je ten jejich heritage set, ale nesedí to tak k sobě. A ten klouk ten už vůbec ne, ten klouk už sobě vůbec nesedí, nebo aspoň ten klouk jako takový nesedí k ramenům a k hendám. Prostě takový splácaný moc dohromady. Dál tady máme Karukela, což je Void Elf Priest. Drákula, jo takhle. Koukneme se tady na to, podíváme se tady na jeho transmog. Máme tady od Venturu, tohleto je viditelný Ventir. Vzhledem k tomu, že má ty věci na tom tom, na těch ty. Líbí se mi, jak ty křída doplňujou ten back jako takovej, to je naprosto skvělý. Naprosto skvělý, koukám, že má z vícero setů teda udělanou věc. Brutal Gladiator Pameler, tohleto, ty jo, pěkný, to je brutálka, jo. To k tomu taky úplně sedí, jako to je taky podle mě strašně dobrý transmog. Možná bych volil nějakou hetku, která přebije ty vlasy, ale chápu, že Voidel takových moc možností nemá, takže ten monokl možná to doplňuje tak akorát. Nebo možná nějaký červený brýle, nevím teď, jestli úplně jsou nějaký červený brýle, nevím, mám teď úplně přehled o těch posledních tintech, co tam teď přidávali k těm brýlím. Máš tam teda nějaký pridefully, což jakoby vidím, že tam máš hlavně ten pásek, že tam máš hlavně ty ramena k tomu. Ty rukavice jsou myslím z Legionu, ale nejsem si teď úplně jistý, jako je to úplně dobře poskládaný tohleto. Tohle je dobře poskládaný, jenom možná tu jinou headku bych volil. Ale tohle se mi strašně líbí teda. Tohle se mi strašně líbí ještě, jak tu doplňuje ty křídla, ten back jako takovej. Toto není 5minutový set, toto vypadá fakt jako dobře. Mně přijde, no, pokud to složíš za 5 minut, tak jsi prostě dobrý, jako... Tohle je dobrý. Tohle to se mi líbí. Tohle to se mi fakt jako líbí. Tak jdeme dál. Máme tady teda Ailsu. Což je Fabi, pokud se nemýlim. Tak, Ailsu, schoď svůj mozek. Ale máme tady klasickou female humanku mage. Evidentně z bezčnu. Máme tam tedy... Jo, to je Flamewrat. Předpokládám, že to tady Farmage. Ne, tak jo, ale je to Fellow Melon prostě. Ne, Flamewrat, je to Fellow Melon teda, ne Flamewrat, ne, Flamewrat je něco jiného. Máme tam tady nějaký Ferocious Combat věci? Jo, takový... je to zajímavě vypadající, líbí se mi, jak se tam doplňuje ta zlatá a ta tmavá barva obecně. Jak to přichází postupně jakoby ze zdola z té černé do té modré, to se mi strašně líbí. A k tomu vlastně, k tomu sedímu, tomu celému, řekněme, sedí i ta zbraň jako taková, odpovídá tomu tématu. I ty křídla, tohle je fakt strašně super. Tohle se mi strašně líbí. Prostě líbí se mi, jak celý ten set je vlastně z černý do modra a k tomu ta zlatá. Úplně skvělý. Ten mám k tomu úplně moc nesedí, proto nehodnotím mi mounty, ale tohle to je úžasný transmog. Tohle to je úžasný transmog. Jako naprosto na rovinu, tohle to je úžasný transmog. Jako když utečeš z Overwatche. Tak ty křídla jsou nechutné. Ne, mně přijde, že ty křídla k tomu sedí už jenom tím, že je to zlatý a že vlastně ti vyzvihuješ i svůj kovenant. Tohle to je podle mě skvělý transmog a zároveň takový jednoduše udělaný, že je to prostě takový anděl, který je zároveň trošku jakoby takový Forsworn. Možná kdyby tam byly, jako kdyby tam byla možnost nějakých víc modrých křídel, nějakých víc černých, teď fakt nevím, jestli tam jsou nebo ne, což myslím, že obecně fakt jako není, tak by to byl úplně dokonalý, ale takhle je to podle mě úplně skvělý. Tak. Co tady máme dál? Máme tady Cinka z Thunderhornu. Prosím, schoď svého Gamona. Ulala. Tady máme tady další monka, tyjo, máme tady dneska nějak moc monku. Koukám, že ty zbraně a k těm shouldrům naprosto dokonale sedí, to je úplně skvělý. Že takhle jakoby trošku do toho zasahujou. Ještě jak má to jedno oko takhle, jako to oko, jakoby takový ten detail toho oka, to je úplně fakt skvělý k tomu. Líbí se mi to strašně moc. Je to podle mě takový líp trošku udělaný. Už jsme tady podle mě transmog dneska myslím viděli. A tohle to je podle mě jakoby líp udělaný ten transmog. Má tam tady Feast of the Deity, ještě se tady kouknu, má tam Wild Gladiátora. Má tam nějaký další k tomu věci. Je vaše od Raficu z jiného setu, koukám na to, no. Tyjo, ale tohle je... Tohle se mi strašně líbí jako na monka, ještě kouknu na cloak. Cloak nemáš, dobrá práce.
jako tohle to celkově k sobě sedí. Líbí se mi ta, celý ten, jakoby ten monk feel z toho. Že tam máš vlastně ty diamanty a tak podobně k tomu, nebo ty korále, nebo co to je. I těm zbraním to sedí. Celkově mám z tohle transmogu dobrý pocit. Celkově. Ne. No, dobře, tak jako ještě, jestli chceš něco switchnout. Nejsem si jistý, z toho rameno vypadá jako k tomu dobře, nebo ne. WTF, proč ti zmizela jedna zbraň? Mně se spíš líbí, jak je to spíš víc jakoby takový přehnaný, než aby to bylo takhle jako minimalistický. Tady se mi spíš líbí, že je to takový grandiózní prostě. I ty vlasy k tomu sedí, to se mi líbí rozhodně. I vlastně celá ta pokožka k tomu sedí jako takový. Sice ne úplně moc, ale hej, mi se to líbí tak, jak to je. Jako je to skvělý. Líbí se mi to. Tak, máme tady potom dva cápečky. Dva mecha gnomy, Skynet X a Skynet Z. Nevím, jestli vzít rovnou oba dohromady, to vypadá dost podezřele. Souls Guild Nightclub, což znamená, když tak případný reklamace dám Herdinovi rovnou. Dobře, tak si probereme jakoby, probereme si je teda zvlášť, dámy a pánové. Takže máme tady mecha gnoma. Číslo 1, a to Skynet X. Celkově se kouknu, mě to totiž přijde, že tam je, tam jsou Mechagnom Heritage. Jíž tady, to vypadá dohromady, že je tam Mechagnom Heritage a Eternal Traveler, mě to přišlo nějaký podezřelý. Ty vole. Nelíbí se moc k tomu ta zbraň jako taková, jako chápu, že to má symbolizovat ty mechagnomy jako takový, nelíbí se mi k tomu, ale moc mi k tomu nesedí, nevím. Ukážu, že máš tady Eternal Travelera. A jako je to zajímavý rozhodně zkombinovat takhle, jakoby ty mechagony a Eternal Traveler. Něco se mi ale na tom nezdá, Nevím, nedokážu říct co, a nezdá se mi to. WTF, co to je tohleto? Kámo, ty vole. Tohleto klipnu a pošlu Herdinovi, že jeho členové nemají vkus. Že by si to měl trošku jakože vycvičit. Kámo. What do you mean, co tohleto je? Může to prosím někdo opravdu klipnout a poslat Herdinovi, že jeho členové nemají vkus? Ach jo, fakt si to potřebuje trošku jako vycvičit, fakt že jo. Jdeme dál, jdeme na jeho bráchu, Skynet Z. To je posledně to samý, nebo skoro to samý, taky Eternal Traveler Vesta. Má i helmu z Battle for Dazzle Alor, která tam vlastně, ta helmička tam padá akorát potom s jinýma trochu odstínama podle obtížnosti. Má tady zajímavého peta. Bohužel se zabanovaným streamerem, takže Big F. A škoda toho luku, ten luk je dřevěný a oproti tomu celému to vypadá tak nějak, spíš vybrá k tomu nějakou pušku než luk naprosto na rovinu. To vypadá, jako to vypadá trošku jako smetiště, no takový, že prostě hej, na random jsem našel věci na smetišti, k tomu jsem našel náhodou nějakou korunu, nebo jsem ji někde ukradl a k tomu jsem někde vzal luk. Nesedí mi to k sobě, to takový až moc, takový random tohleto. Taky prostě z Guild Nightclub, fakt si to Erdin musí trošku srovnat ty transmogy lidi. Fakt si to trošku musí srovnat. Brok, teď jestli taky teď přijde s nějakou duhou. Tak to fakt posílám Herdinovi. A asi předpokládám, že ne. Uf. A dost. Ano, dámy a pánové. To je to, screenuju a posílám Herdinovi. Tohle to není možný, dámy a pánové. Jak Herdinova gilda může mít tak špatný vkus, to nechápu. Můžete mu to prosím někdo klipnout a poslat. Ať všichni i v jeho volečku vědí, že jeho gilda nemá vkus.
Ještě k tomu mechagnomové. To je jeho gilda plná mechagnomů. Ach bože. Ach bože. No nevadí. Máme tedy všechny účastníky za sebou. Máme tady všechny účastníky za sebou, dámy a pánové. A podíváme se tady ještě na to. Podíváme se tady ještě na všechny věci a nebo na všechny transmogy. Máme tady Lesí. Máme tady Jordy. Vejdeme, já se dám takhle. RP Volk, Bixtyho. Osmi Vocase. Andrejka. Deadly Draga. Elvi. Měňavku. Gerta. Athénu. Mjorna. Karukela. Big ženu Alisu. Tinka. A tady ty gnomy, o kterých tedy vůbec nestojí za řeč. Tak dámy a pánové, kdo bude dneska ten jeden, který vyhraje dnešní pondělní transmog soutěž? Kdo to dneska bude? Upřímně jsem tady jakoby vybírám ze dvou momentálně. Už jenom proto, že opravdu je tady spousta takových inovativních věcí dneska, nebo inovativních, spíš takových pěkných, který se mi strašně líbí. A není to ten mechagnom, fakt jako není. Ani ten mechagnom to není. Dámy a pánové, dnešní transpo kompetici vyhrává Athéna se svým Void Elf Priest Transmogem. Dnešní transpo kompetici opravdu vyhrává ten transmog. Ten transmog se mi na první pohled zkrátka hned líbil. Líbí se mi, jakým způsobem to vypadá, jakým způsobem to celý je dohromady. A i s tou stavkou to naprosto přesně sedí, i s celou pokožkou, tady jsem myslel prostě úplně na pokožku, na oči, na všechno. Je to naprosto skvělý. Tady ten transpok je opravdu naprosto skvělej. Já tady poprosím tady Athénu, aby přestoupila tady mezi nás. Myslím, že to je naprosto skvělý transmog. Opravdu naprosto skvělý transmog, zatleskejte prosím všichni Athéně. Ještě s tím mountem do toho, výborně. Radostná otočka. Athéna tedy vyhrává momentálně. Momentálně vyhrává 50 000 goldů. Já myslím, že naprosto zaslouženě. Naprosto zaslouženě. I když tu bylo dneska spoustu pěkných transmogů, musím tedy říct, že je rozhodně lepší než Horda minulý týden. To jako rozhodně. A uvidíme. Třeba někdy hordáci se schopí a konečně ukáží nějaký úžasný transmog. Já tady děkuju všem za účast. Opravdu děkuju moc. Všem zdejším lidem za jejich transmogy. Bylo to dneska fakt skvělý. A uvidíme, co bude tady další týden, jestli se znovu přesuneme na Hordu, a nebo jestli uděláme něco dalšího.